Tento rok se v Břeclavi již po druhé uskutečnila akce s názvem Rozšlapme Břeclav, které se zúčastnil šestinásobný paralympijský vítěz Jiří Ježek i s jeho ženou. Návštěvníci mohli zhlédnout exhibiční cykloshow, vyzkoušet si nová zajímavá kola, například z dílny Mantabikes, a pro děti byl nachystaný zajímavý program. A proč vlastně pozvali pana Ježka? Navzdory svým úspěchům Jiří Ježek nedávno ukončil svoji profesionální cyklistiku. Program byl bohatý, děti měly papírky a za každé navštívené stanoviště dostávali razítka. Byla možnost si zajezdit na netradičních kolech a zhlédnout vystoupení Ride Wheel. Lukáš nedávno překonal svůj osobní rekord 141 cm, což je mimochodem také za hranicí českého rekordu. Umělci Ride Wheelu skákali v letu přes lidi a nikomu se nic nestalo. Akční jezdci předváděli různé parkourové kousky na svých horských kolech a sklidili bohaté nadšení diváků. Nakonec se konal závěrečný cyklový let, který také sklidil velkou oblibu.